就是被被拿了。会不会有那屁股？会那是屁股？屁股呀，那些。那些哦，那不把都都都都都公司都都 brand 的过来。Vestito negro, vestito genere. Merci. Perciò? La castruve. No? Va. Prende ancora. Prende ancora. Jedna? Jedna. Ma fammi c'è. Già qui, già qui, già qui. Jedna, Brendiková, děkujem. Děkuji. To je super. To má kyraso. To otáčí. Jo, mě to všechno, to tady všechno. A on tam nemá žádný trdol. No, ti to říkám. Není. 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 Jo, tady nás to nic. Tam to budu taky fotit. To budu dělat fotky, až to mi to nabídne. No, tak co tady je prostě?